Dobrý den, jmenuji se Pavel Josef Macků a jsem psycholog. Možná vás trápí úzkosti, ztráta motivace, nebo se potýkáte s pocitem, že nejste dost dobří. Možná řešíte složité vztahy, rodičovství, anebo hledáte rovnováhu mezi prací a osobním životem. V takových chvílích pomáhám lidem se zorientovat a najít pevnou půdu pod nohama. Nabízím klidné a bezpečné místo, kde můžete mluvit naprosto otevřeně, bez obav a bez posuzování. Společně se podíváme na to, co vás trápí, a krok za krokem budeme hledat cestu, která vám začne dávat smysl. Stačí začít a věci se konečně pohnou správným směrem. První konzultace je zdarma a je nezávazná. Pokud cítíte, že je čas udělat krok k sobě, ozvěte se. Jsem tu pro vás.